Takže čau, já jsem Marek Vil a já vás vítám u posledního závěrečného dílu s kolik napíšu svých dětových měst. Říká se to docela blbě, protože prostě jako 8 dní, jako furt píšeš mi města, jo, a prostě jako najednou prostě je to pryč všechno, jo. Dneska to bude teda ještě ten typovací díl, kde prostě budeme psát random slova. San Rafael, Argentina, ok. Santa Marta, Colombia. St. Louis. Ne. San Luis. OK, já bych spíš jako zkoušel nějaký na Gracias. Hele, je Gracias Gracias Hondurasu. Hola. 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 Hola in Kenya. Zhruba. Hola, 20 000 obyvatel. Lo siento. To asi ne. Buenos Aires. Aires je. In Italy. OK, ale já bych šel prostě na nějaký jako sat. Das. Dat. Data. Sat. What? So. So je dobrý. Co? Kde jde so? Tak já nevím. Vás. Sud. Sup. Suk. Sud. Sud. Sud je něco. To má 4 obyvatele! Co? The fuck? Já nevím, to je divný. Okol. Okal. Akur. Amur. Omar. Omor. London. London. Springfield. Georgie City. Georgie Well. Georgie's Well. Georgie's City. No! Já jsem myslel, jako že to bude, jo, ale očividně ne. Cork. Počkej, já tam neměl ten Cork v Irsku. Pozal. Mal. Okal. Ne, OK. Okaj. Zara. Para. Kara. Nara. Lara. Tary. Fugi, fuha, fula, kupe, kule, kule, kube, kilu, kuli, omat, amas, aran, arat, aras, ara, Aran, Han, Gan, Flygan, Red, Dit, Red, Dit, Fuck, Cool, Mul, Mal, Mil,
Mel S. Ok, tak se zase podívám. Nějaká v Česku. Mel Italy, Mal Romania, Mal Benjun, Han Libya. Tak to se mi páčí, že tady máme Libiu. Aras. Aran. Amas. Kulaj. Lara. Restart. Star. Carf. Well. Lake Hill. Hill Lake. Sand Hill. What the fuck? Saintport. What? Bridgeport. Jo. Connecticut. Staré Idaho. Start Louisiana. Recht. Okay, no. City, Miri, Miki, Mili, Moko, Moro, Moto, Moso, Mofo, Mesa, Maso, Masa, Maso, Mase, Masy. Hej, tady toho je, no, tak tady je pohoda úplná. Masy, Mase, Maso, Mesa, Moto, Moro, Miri, Lake, Fight, Night, Day, Good Day, Rain, Rainy Day. Moons. Palm Bay. For rain day lake. Ghana. Kenya. Ireland. United Kingdom, Keflavík, jo. Luxvík, jo. Portál, Forum, Plaza, Plas, Savec, People. Space Town, Space Ville, Livingstone, Livingstone. Liberia, okay. Monrovia, Momandama, USA, a tam si dáme Monrovia, ne,
Tak už ji tam možná hej mám. Bhutan. Nepal. Buan, to je to, co jsem tam na random napsal. Laudio, co? Pams Beach. Palm Beach. São Patricio. Oh. São Patrick. Saint Patrick, né, jo? Princess Town. Princess Ville. Princess City. Já se v tom nevyznám. Mark. Mark. Ale Mark je... To je good. Wando. Huangliang. Hang Yang. Nampo nice. North Korea. To má 500 000, no tak to je prostě nějaký asi velký v Severní Koreji, na co jsem zapomněl. Co je tady to? Ural Rosa. Tara. Tana. Aral, Arak. Aras. Arat, Araf, Arak, Arach, Arah, Araj, Arak, Aral, Araj, Arak, Srex, Arac, Araf, Arab, Arabik. Aran, Aram, Arak, Araf, Irak, Arae, Arar, Arara, Ara, Ar, At, Ata, Arata, Atara, Angara, Engara, Aras, Arau, Arau, Arai, Arau, Arap. Tak jo, jdem se na to podívat. Ara Japonsko, Arau. Počkej, tak to bude možná Ara. Ve Švýcarsku, ne? Ne? Arata, At, Arara, Arar, Arab, Arac, Rex, Arat. Okej, Acara, Aca, Aksa, Ava, Ar, in Estonia, že jo? Are, ne? Kara, počkej, jak si dáme are. Are. Estonia. Yes. Herben, nebo Hergen. Bergen.
Jo. Bergen je v tom Norsku. Ataka. Atac. Atack. Atak. Atal. Ata. Ata. Ak. Af. A. Ae. Ar. At. Af. Au. Ai. Au. Ap. Af. At. Af. Ak. Ach. Aj. Ak. Al. Aj. A. Ax. Ac. Af. Ap. Abba. Ana. Ana. Ama. OK. Ama, Ana, aj, jo, to je fucking tam, co je na ty co? Se to takové je vesnice Y, jako jo. Tak to je hustý, jako. Oxford zní hustě. Oxford. Já jsem ho zapomněl normálně v UK. Co se mnou je? Dune, jo. Dune. Laugaire, co to je? Desna. Sat. Krkiv, Teplo, Mariupol. Kaliáry. A já čiju. 2617. To vnesl. OK. Washingtonville. Nice. Oregonville. Ale Washingtonville in New York, tak to je California. Californiaville. Utah. Utahville. Utah City. Utah Town. Utah Town. Tak, z Utahem nic. S Texasem určitě něco bude. Texas City. Texasville. Ne, Texasville je takhle. Texas Town. Texas Town. Texas City je Texas, jo, tak to je úplně věc, co bych... Player v Jižním Sudánu. What the fuck? Player... South Sudan. Jo, už. Leo. Leon. Leona. Leo Burkina Faso. Alena. Victoria. Victoria. Ne. Ne. Victoria Falls. Já nevím, jak to je. Hmm.
Okej, okay, OKI. Jak je to v té Bosně, kurva? Mostar. Jo. Takže v Bosně máme 4 to vnesl. Bílá. Tak 5. No, sice jako máme 1600 měst, ale jak máme jakoby málo těch velkých, tak je to málo červený, no, prostě. Waterloo. Belgium. Broke. Long. Brogue. Yes. Long Brogue. North Brogue. East Brogue. West Brogue. West. East. North. South. Northwest. Este. Oeste. Jich španělské sur, ne? Nebo jur, nebo nějak tak. Já to nevím. I blbl. Ten tam mám. Ale upřímně, už mě to moc nebaví, jo. Stejně jako je to o tom, který znám, a jako ne o tom, kolik jich vyzkouším, jo. Takže... Takže já bych to tady ukončil. Dáme si závěrečný prostě shrnutí. Prostě už dost. Máme 903 milionů asi. 26,5 % z lidský populace. Ještě si to dáme na tinnýst. Takhle to vypadá, není to vidět absolutně, takže tinýr, tiny, small, normal, by population, OK. Takhle vypadá náš svět.
Tak jo, největší město je Šanghaj. Druhý největší je Peking. Třetí je Istanbul, čtvrtý je Lagos, pátý je Bombaj, šestý je Moskva, São Paulo, Karáči, Dili, Dhaka, Seoul, Kairo, Ho Chi Minh, Mexiko, Londýn, Lima, New York, Jakarta, Tokio, Hanoj, top 20. Smolest. Smolest City je to Suc se 4, Perth s 6, Arata ze 7, Pele z 12 a Ayres se 13. Opravdu Itálie úplně. Rarest City je Nová Ves nad Lužnicí, jo. OK, Ohrazenic. Jo, Česko ještě, no jo. Mírsko. Mířany. Já nevím, Pičín. Mléko jedy. Kunice. Honice. Polsko. Polský. O ne, já myslím, že to Česko jako stačí celkem. Takže 1641 měst. To se nám. Jo, ty Kunice, možná Rostání, Javornice, Stěžery, Arata, Černílov, Jedřichov, Osek nad Bečvou, Tatenice, Osečná, Vyštofel, Udolná, Včelnice, Janov, tam jsou Lázně, Libverda, Stráž, nad ní jsou Mléko, Jedy. Mléko, Jedy, OK. Takže, nejlepší stát je Česko, 373 měst, druhý je USA, 219 měst, Slovensko, 63 měst, Polsko, 38, Itálie, 33, no, Brazílie, 27, Francie, 27, Turky, 24, Germany, 23, Spain, 23, Croatia, 20, Russia, 20, Indie, 18, UK 18, Japan 17, Egypt 16, Philippines 15, Mexico 14, Nigeria, to je tak málo, jo? Colombia 13, Kanada 12, China 12, Romania 12, Switzerland 11, Argentina 10, jo, a takhle co jde dál a dál a dál. OK. Tak jo. Best territories, Faroe Islands, Western Sahara, America, Samoa, Anguilla, Aruba. Počkej, co? Já jsem zapomněl dva státy! Počkej, co? Ale tady by to někde mělo být, co jsem zapomněl. Že jo, prostě... Save, jo, to see what you miss it. Ale počkej, to není sranda, já jsem zapomněl dva státy. Nezapomněl. Kde bych zapomněl státy? Nikde. Co? Já nevím. Kde jsem zapomněl státy? What? Já jsem normálně zapomněl státy. Ne. Co jsem nemohl zapomenout státy? Hej, to je blbost. Jaký jsem zapomněl státy, hej? Já nevím. OK, tak jo, takže si to můžem finish and save. OK. Máme to právě savenutý. You name 1600. 401 měst. Tak jo. Bejrut.
Počkej, já jsem jako... Já jsem tam jako zapomněl. Lebanon. Já zapomněl na Lebanon! Co? Ale počkej, já jsem zapomněl na Libanon, jo. To je divný, no tak tam to je prostě Beirut, Tripoli, Tyre, Sidon, Baalbek, ale... nezapomněl jsem. Vždyť jsem psal Libanon, co to je divný. Vždyť jsem, ale vždyť Libanon jsem psal. Já to nechápu. No jo, no, ale já nevím, kde ten koš mám. United Kingdom, vole. 530 do mě. No jo, ale já si to vole chci někam jako savenout třeba. O nic, máme to tady, tak jo, mějte se fajn a udeš videa zase.